Ke všem pacientům jsem se chovala vždycky slušně a profesionálně. Co děláš? Mami, to je můj život. A dokud tě živím a dokud bydlíš v mým baráku, tak patří moje pravidla. Zástava. Já vím, že je divná, ale že by někoho schválně zabila. Lze někoho odsoudit na první pohled? Nejsem na lidi dost milá, tak moje právo ze mě udělat vraha. Podezření. Premiéra minisérie 13. března na Jedničce.